Na zimním stadionu v Mariánských Lázních se ve dnech 5. a 6. března konalo mistrovství České republiky v krasobruslení žatstva. Na mistrovství České republiky v žatstvu přijelo 122 dětí, s tím, že vlastně jsou to nejlepší děti v České republice ve svých věkových kategoriích, nejmladší žatstvo, mladší žatstvo a žatstvo, což je věkové rozpětí od 8 do 14 let. Zajímalo nás, co na mladé krasobruslaře a krasobruslařky v rámci svého soutěžního vystoupení čeká. Ta kategorie nejmladších žáků vlastně ty mají jenom jednu část závodu, to znamená volnou jízdu, a žáci a žačky mají už vlastně krátký program a volnou jízdu. Pro mě jako pro správu městský sportovišť, pro městskou organizaci je velkou ctí to, že můžeme toto mistrovství republiky pořádat. Podle informací, které mám od hlavní pořadatelky paní magistry Škorničkové, je zde 125 závodníků, což je nádherná účast, a ta historie, jestli se můžu vrátit zpátky, začalo to někdy v listopadu, kdy padl dotaz, jestli jsme ochotní a schopni uspořádat toto mistrovství. My jsme samozřejmě odpověděli, že ano, a je to pro nás opravdu velká čest a pocta, protože je to jedna z největších akcí, která se zde koná po rekonstrukci ledové plochy, která byla provedena v roce 2019. Já jsem, když jsme ta myšlenka přišla uspořádat mistrovství, tak s tím, že vím, jaký tady je zázemí v Mariánkách, jak prostě tady nic není problém a všichni jsou vstřícní a vlastně všechno tady funguje. Já si tady vždycky připadám jak v ráji, protože vyslovím přání a v zápětí je splněný, takže jsem projevila přání a bylo vyslyšeno a jsme tady a všichni chválí a všichni si to užívají. Opravdu všem moc děkuju, protože tak, jak říkám, ještě než to přání dořeknu, tak je splněno. A kolik soutěžících z Mariánských Lázní a potažmo z Karlovarského kraje se na šampionát kvalifikovalo? Tak místní je Kateřina Beková, která se bude účastnit v kategorii žačky a kvalifikovala se 7. místem v celostátním žebříčku. Takže uvidíme, jaký bude přát štěstí a natrénováno máme. Protože to je moje svěřenkyně, a pak se kvalifikovali závodníci z Ostrova a jedna závodnice z Nejtku. Je to samozřejmě naprosto úžasná, pozitivní věc, že i takhle velká akce se může podat ve městě typu Mariánské Lázně, že se sjede přes 500 soutěžících, k tomu doprovod, takže je to bezvadné, že po té obtížné době, kterou jsme zažili, kdy vlastně sportovní akce nemohly příliš být, takže se opět soutěží a doufám, že si to všichni užijí, a viděli jsme tady báječné výkony. Na závěr nás ještě zajímalo, jaká je v Mariánsko-lázeňském klubu členská základna. Teď procházíme takovou generační obměnou s tím, že jsme tady vychovali na jednoho mistra republiky, na jednoho účastníka mistrovství Evropy i juniorského mistrovství světa. Ale každý sport má takový ty vlny, kdy prostě vychováváte a pak se prostě generace obměňuje. Takže teď máme 15 dětí s tím, že máme 5 takových těch závodních a 11 těch v prcku, který přišli vlastně teď se učit bruslit.